večer, dámy a pánové. Dobrý večer, tak jsme těsně před volbou prezidenta a teď je zvykem, že všichni někoho doporučují. Já nikoho nedoporučuju, protože teď jsem si to zrovna procházel. Já myslím, že všichni jsou dobrý. Teda pro mě, kromě Zemana, to jako ne. To už bylo, takže to ne. Ale jinak si myslím, že opravdu všichni jsou, teda Bobošíkovou taky ne, protože to by mohla být válka s Evropskou unií, takže... Ale jak říkám, jinak ostatní Sobotku ne. Ten je celou dobu v ODS a teď dělá, že je lidumil jako a tak. Ale jako kromě těch, co jsem vyjmenoval, si myslím, že Táňa Fischerová taky ne. Ta je tak hodná, že na hrad nepatří, to jako opravdu nejde. Ale ostatní si myslím, že klidně můžete kromě teda France ještě, jo. France ne, protože to jako... Co je moc, jo. Ale z těch ostatních si myslím pohodlně vyberete teda ne Dienstbiera ještě. Jo, ten se narodil v Americe, Bůh ví, jestli je to Čech, čili to ne, ale ty ostatní pro mě, za mě, bez toho Fischera. Ten nebyl v komunistické straně, hele, mě to zklamalo, takže to ne. Ale jinak samozřejmě Schwarzenberg v žádném případě. Ať se vyspí doma, ale... Jinak z těch ostatních lidně, teda ona zbývá už jenom paní Rojtová, ta je moc dobrá, ale ne na tohle. Tak to je zhruba všechno.